Pražský magistrát prodloužil zrušení pásmového provozu metra C v úseku Ládví Letňany. Cestující byli totiž nespokojeni, že vlaky jezdily do stanice Letňany omezeně. Například v pracovních dnech od 9 do 19 hodin 18 minut pouze každý druhý vlak metra. V posledních týdnech probíhalo tzv. Testování a pozorování obsazenosti tohoto spoje. Podle náměstka Petra Dolínka jsou už teď výsledky viditelné. Přesto bude konečný verdikt znám až za 4 měsíce. Po tuto dobu bude ROPID sledovat vytíženost a obsazenost vagónů. S tímto krokem souhlasí i radnice Prahy 8. Občané vlastně museli vystoupit a nikdy nevěděli, kdy přijedou domů, protože museli vždycky čekat. Praha 8 je jednou z městských částí, která se dennodenně potýká s dopravními zácpami. Posílení železniční, ale i autobusové dopravy je tak pro ní klíčové. Mnoho lidí by tak využívalo místo poloprázdných automobilů, radí MHD. Důsledkem toho by se snížil počet automobilů v ulicích. Je, že se musí posílit autobusová doprava, než bude stanice metra až do Čakovic. Za tyto změny bojuje i Praha 18. Podle starosty Ivana Kabického se ale situace výrazně změní až po výstavbě dalších parkovišť P+R, o kterých se momentálně jedná. To znamená, aby například u Lítačky byl kupon za 2000 na rok, který by umožnil každému na parkovišti P+R za tento kupon parkovat celý rok. Vedení Prahy 18 v tuto chvíli jedná o zpřístupnění parkovacích míst v areálu letňanského výstaviště, a to v období, kdy se nekonají akce. Radnice také plánuje odkup okolních pozemků od soukromých majitelů. Ty by pak následně využila jako parkoviště P+R. David Vilček, Televize Praha.